Aunque tam kedy zima se děla, že já jsem tady jediný. A je tady Tomazec. Tady Tomazec, je to video je skvělý, jo. Protože já jsem tady zase děla, že jaké s tím předobočej. Jsou tady světlo. No. Pojď, už to lepší, no. Scooby-Doo, where are you? Scooby-Doo, where are you? No, jako, úplně brutá je stará, jako Armada, jako zdělka, nebo zdělka z Armada Flow. Taky Scooby-Doo. Já teda jako, prostě budu se skládat šurma, jako. Můžu zaskládat všechno možný. Vůbec dobrý. Chci skládat za všechno možný, jo. To bude za story. Tak to bude, pohle. Často hry ty. Často hry. Často hry ty. Často hry. Můžu zvolit za další tracky do mého alba. Kakofon Ebola, drobní forma se levitujícího, artujícího, projektixu. Takže se na to těším. Docela dost to nějak. Že budu zase tvořit. Všechno možný, že budu zase tvořit. Takže to bude hrozně fajn. Bude to dobrý. Bude to hodně dobrý. A bude to parání. A bude to skvělý. Ta další slova nějaká, kterou bude stvořit. A tak jsem na to zvědavý hodně. Nějak na to, co tam pokusím zas. Bude bude stvořit s Almreiku. A já mám Amon Breaky moc rád, no. Mám Amon Breaky moc rád. Já tu jdu sam breaku, ne? Já tu jdu sam breaku. Protože mě Amon Breaky baví. Mám Amon Breaky moc rád. Protože Amon Breaky jsou skvělý. Mám rád Amon Breaky, je to fakt parádní. A je to rozhustý. Ameriky jsou dobrá věc, ne? Ameriky, ne? Ameriky mám rád. Mám rád Ameriky. Mám rád Ameriky strašně moc, strašně moc, strašně moc. Ameriky mě baví. Ale Ameriky. Ameriky ne. Ale tak poslouchat třeba možná něco o Kutulu. Třeba budu skládat o Billy Vajce něco. O Billy Vajce nějaký. Bílá vajka. To je nějak, když se vzdávají, tak věšu bílou vajku. Že bílá vajka znamená, že se vzdávají, že když je vyvěšená bílá vajka, takže se třeba to místo, které oblehají, takže to se vzdává, takže to znamená, že oni to, co jde najevo, a nechají se třeba zabrat nebo obsadit. To je různě, jo. Je to různý, no jako je taková jiná vojenská taková technika. No. Tak to bude dobrý ještě, no. Já chci zvořit tam Ameriky.
nebo hudbu z Ameriku, tak si určitě dám to, že hudbu z Ameriku. To je. Amen, amen, amen. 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 Strašně bolí rameno. Amen. Amen. Strašně bolí rameno. To bude pojíčka, no to si s nějakým skladajím a tu řeňu a tak, no. No, to bude hustý. Asi takhle, jako co já jako chci, tak co bych chtěl, tak reklama mě zajímá, jako to jsem chtěl, že mě zajímá reklama. A reklama, mě reklama jako baví si zaběr nebo řešit. A jako já reklamu znám, že jo, běžně si užívat, protože já třeba na YouTube se s reklamou běžně setkávám. A já můžu vytvořit skvělou reklamu, úplně reklamu. Ještě lepší to úplně bude zapůsobit, no. Já reklamy mám rád. Jako, když jsou to reklamy, které jsou třeba o něčem, co mám už koupený, nebo ne už koupený, nebo když něco mám rád, tak třeba si o takové věci rád poslechnu, jako písničku, nebo podívám na nějaký video. Tak když je ta reklama pěkná a nějaké jako poutáž mě bojí, nebo se mi líbí ten námět, že to třeba nějaký naděj u filmu, jako nějaký zabaj, nebo když jsou tam pěkný holk nebo ženský, jako spíš. Takže třeba mám rád jako tak, tady se nám reklamu jako proud informací, které mi osloví a vstávají do děje, tak jsem rád. Mám rád tu reklam to, že jako něco prostě dají úplně, to špatný mi se úplně vyšumí, mi dobře hnedka. A kdo mi posunil, to mi nechatý. Tak s reklamou tak mám. A reklamu jako myslím si třeba, že ta reklama je taková, že něčím jak neotravuje. A když mi otravuje, tak je prostě to podle mě je vždy. No a když mě jenom tak stejně jako, no tak on za chvíli přijde, je to v poje. Ta reklama si pospíší, je to fajn. Takže jako média reklamy, média, časopisy, magazinoviny, rádia, televize, všechno mi podle. No a pak tom rozhodující stránku věci hraje peníze, ale já přednost. Tak, jsem to chtěl říct, no tak jsem to řekl a prostě to taky. No. Takže reklamní baj, protože já bych třeba chtěl udělat reklamu na Anas, asi jakože by se mu Anas všichni koupili a udělal bych jim hromadný pes. Takže by to byl třeba spot nebo reklam, kdyby to bylo jako o Anasu, a že by to bylo jako o Anasu, že bych připadal, jako kdybych na Anasu úplně ujížděl na nějak si vodopádech, nebo jako kdybych surfoval na Anasových vlnách. Na Anasových vlnách moři, ale jako ne moči, že ale ty Anasový čaj. Kdybych měl ten svůj zážitek třeba na Edrinku úplně hladěný na Anasu. Tak by se mi to hrně líbilo. A ten Anas, já mám rád můj Anasu. Anasu jako toho vitamínu C, jako jsou Energy Bombay. Třeba bombové energy, které používají řidiči tyráku, tak tady tyhle ty bombony energy, to je jako úžasná můj, jo. Že oni tady jako energetický bombony jsou dobrý, teda podle mě, ale já bych asi jako uvítal, když by byl nějaký balmy, jo. Koupím si asi balmy na ruk. U nás byl mě, jsem schájel. To schrábilo mě, jo, Magnum Billionaire. Už má jaký úplně, jo. No, když má třeba na sobě nějaká věc jako etiketu nebo nějakou reklamu,
tak mi to baví jako s tím tak skateboard, že to pro mě jako takový skatepark, že je to pro mě jako spojení se světem jako třeba jako Matrix, tak trochu jako Matrix. A reklamy si dám úplně brutálně. Reklamy přeřvu, překřičím, jsem silnější v reklamách. Umím reklamy klidně jenom jistý. Ale nějakýma pouštím asi druhé pořád nějakých reklam. O věcech, které třeba nechci. No a reklamy jako, nevím, nechci nějaký věci, no, tečák. To jsem chtěl řešit. Já jsem chtěl tohle, že má ta třeba nějaká reklama mě baví, tak je to fajn. Ale když si to nějakou reklamu, tak je to rým. Asi jako to, že to reklamu třeba, když mi reklamy vadily, ale teď řešně byl už jako prostě ve spolu hřešení dám. Ale když mi to vadilo, třeba u reklam, že mi, třeba jsem se reklamu řekl, a šel jsem mal dobrý názek, abych se uklidnil, protože tak když se to začala hulák televize nebo auto jezdit, jo, to byla jako nějaká nějaká tuhna bytelní hřeva, nějaký bytelní plené nebo kovy, no jako vzduchama, nebo že už nebylo nikdo nikde, že byl třeba jenom jako tak jako citronový cítil jako sněhový pocit, který mě můžu prostě něco udělat s tím, abych ho to už měl pokoj, tak to pak už bylo v krvu. A to to vyřešil, no. Jsem rád, no, jestli mi to pohle vyřešit, já aspoň nevím, co mi čeká dál teda, ještě mi životě, jestli nějaká podprohama reklama, jestli dá už ti další nahrání. To bylo třeba fajn. Já jsem řešil třeba to, že na mě lidi jako na YouTube mi to přišlo, to, že jsme tu jako tu přítám CNC, takže tam ty lidi jako dělali to, že rukou koordinovali jako ten prout informací, já jsem mu říkal Skuba, a že tu uskubování zvládám, že je jako fakt už hlavně. Myslím, ale nějaký matání, že je úplně na ráku, tak nějaký Sigma nebo Pigma nebo na YouTube. Salvation, to je nějaká manga Salvation, gore manga, ale jo, tak to je fajn, že ty reklamy dávám, ale reklamy, když se tak vezme, takovou reklamu jsem zažil, to, že mě ty reklamy jako oblbovali, že jsem si připadal jako, že jsem mimo prostě ty reklamy, nebo že když jsem ti reklamě něco řekl jako já, tak jsem se tím nemohl dostat, já se tím nespojím, nespojím. Nikdy ne. Já se tím nespojím, prosím. A uvidíme jich prostě v realizátkách, ale že ta reklama, já jsem něco jako chtěl po nich a oni mi jako prostě úplně programovali mozek, že jako samotným jako, že mě přesvědčovali, že já sám od sebe prostě udělám to, že ne, přesně na to, co chtějí, ne? A tak jsem to vyřešil, prostě jsem povolal na svoje jednotky a to jít, no. Co bylo ještě s tou reklamou, ne? Že to na druhý díle mě oslovuje třeba, nevím, co s tím. Tam jsem pak koukal na nějaký ty obrázky v reklamách. Já jsem si myslel nějaký čas, že jsem si z toho jako legraci a zabýval jsem se tím, že ta reklama jako to bylo takový, že ta mozaika těch barev nebo tak jako jsme nějaký ty barev, čiže složený obraz, takže kdyby se to člověk podíval jako zblízka hodně, takže by to bylo jako takže to je, že to je, že to je, že to je, jsou ty barvy uspořádány takhle jako jak ten obraz, ale zblízka úplně na úrovni těch krystalů, že by to bylo jen tak, že
ty pixely nebo ty částečky tam jsou srezeny tak, že to dělá jako mozaiky, ty jsou to ty barvy, že to nejsou jenom barvy jako tóny, ale že ty plochy jsou ještě jako uspořádané do jako form jako mřížek, že to jsou jako i tapety obrazů. Takže třeba bežová, že jsou jako měsíčky, že třeba černá, že černá se, no, ale třeba hnědá, nebo červená, že to jsou čerečky a ty jsou barevně jako od sebe ještě odlišný. No ale ono právě to, že ten krystal jako toho displeje dělá to, že to displeje prostě ty krystaly mějí barvu, že jo? Takže to mě ty, jako ty barvy, co kreslou. A ono to dohromady, jak jsou zpozabarvení, tak vytváří ten lom toho světla a ono to vytváří jako barvu toho obrazu, jo? Ve výsledku, tak jako souhra těch barev reprodukuje ten obraz, který je tam uspořený na základě těch jedniček hnů a když se to předá, tak ta data tak zprostředkovají tomu člověku ten obraz. No, takový soubor, jo, třeba videa, nebo zvuku, tak zvuku je to jiný, jo. No, a já jsem právě myslím, jak se takhle udělá, takže třeba tam je obraz, co se přiblíží a z toho, jak je ten obraz jako ta mapa, která vznikne i zkreslím se toho jiného obrazu, takže tam se pak dosadí obraz, který tam pase. No, to je net. Ale mě zajímalo, že na ta reklama třeba na reklamy, který mi úplně brutálně připadaly, že generuje umělá inteligence. A že ta umělá inteligence ty reklamy jako vytvářela. A pak to mi doladilo jako na nějakou tu úroveň, aby to vypadalo jako reklama. Třeba jak máme říct, jdeme. A věci reklamy, že ta reklama tam jako působí nějaký jednosměrný, to se mi nelíbí, no, jako. Já jsem reklamu zkoušel jako zastavit, vyřešit se nějak uklidnit se. A ty reklamy, urva mi boju reklam a tak. Jako, když jsem třeba koukal na reklamu, tak jsem byl v tom jako sevřený v tom proudu, v tom vymezeném časovém úseku, chycený. A já jsem tu reklamu chtěl jako schodit stranu dolů, aby jako klesl, nebo že jsem ji chtěl jako prostě sesunout, jako že se nějak změní ta reklama. Ale ten soubor nebo to pojetí reklamy, ten vliv nebo to, co jsem si reklamy měl, no prostě nešla jak změnit. No ale už to není bez problémů, že? Taky jsem dělal. A ta reklama, že to tak jako trčilo a jsem byl to zhádnutý, nějaký jako dojem a já jsem si nechtěl nějak prostě o to rozmixovat, že jo, ale jsem rozmixoval vždycky tu reklamu. A radši. To tak jako s reklamou. Nejsem, ne. No, tak budu já třeba točit videa, budu hrát zase na inženýrku, na tu takže to zkoum, jak tam tu inženýrku, Gridlight a se jmenuje a Petra tam má My Turn a ty reklamy. Já jsem vždycky chtěl, aby se koukal třeba na to, na co jsem se koukal bez reklam a tak jsem to jako přesunul no, aby to už to pokoj. A reklama zmizela a já jsem se koukal na co jsem chtěl. No, když mi reklamy dává jako
příliš pocit a beru ze mě negaci, tak mi to nevadí, já jsem jedině rád, jako. Já za to, že mi dělají dobu náhodu, že mi dobře, jim rád dám negaci, no. Co jiné? Jak jsem byl, jak to byl ty pocit nějaký kyselý, že to byl nějaký sníh jako se zelím, no třeba, ale že to bylo kolem mě jako kiwi nebo kyselý jako citron, jako citronová šťáva, jako nějaká rodová šíš citronovou šťávu, že by to byla, ale to je takový jako, že to je taky zajímavý, no, ale fajn je tady, že to, že jsou prostě jiné věci, co mě v životě zajímají, ještě nějaký další třeba toče. A ty reklamy jsou fakt fajn, teda, že už tak dávám ten. Je to úžasné. Je to úžasné, je to hrozně fajn. No. Já jsem někdy ani nevěděl, že takový výrobky existují třeba. Máme třeba reklamy, kde je příroda. A bohem mě reklamy, protože když si něco takového dávám, tak je to úžasný. Jakože to dávám, jakože to fajn půjde. Úplně prostě bylo to jako remix. Jako remix. Ale je to jako Ečka. Je to jako jako ne. Nebo Já mám rád hiphopový sampy. Hiphopovou hudbu. Mám rád breakon. A jako v tom breakonu, jak tam mám, tak mi tam šlo hodně o tu suchou meduzovinu. A ta suchá meduzovina, to pro mě bylo to, že jsem se dal s těma Amerikama. A ta suchá meduzovina, to je pro mě jako ezoterika se svíčkama. Je ta suchá meduzovina je jako fraktal, který je laděný s tím ty ezoterický sítě. Jako. Po té stránce toho jak na mě působí, že se mi jako upírá, že ho říkávám, že mi napojí tě později, no. A takový fraktál, to může být až tak jako určitá stránka ty keramiky, že by to byl fraktál jako z té svíce, anebo fraktál nespojího biopera nebo nějakého učitosti, ale že by to byl jako bosk, ale spíš jako třeba modulit, ne, ale jako porcelán, že by to byl nějaký možná suchý, jako ta suchá toho materiálu, ze které jako uspořená nějaká ta krásná myšlenka nebo ta věc, jako hezká nějaká. A je to úžasné, no, to je to s tím vším. No, takže to album, na kterém budu ještě nedal dělat, tak to tam bude asi to, že to bude Amriky, suchá medizovina, hiphopový sampej, nějaká úplná metakeramika třeba, takže a budou se ještě nějaký další sampli a taky nějaký šáky různý věci a to bude mě.
Hodně jsem se zabýval třeba kokosovou vodou. I na svědčí, když jsem chodil okolo stromu. Viděl jsme kokosovou vodu. Ale ty stromy, to se líbilo, na mě úplně pouštěj pil. No a pak, když jsem seděl jakoby s tomi u vody s mým kamarádem, tak ještě předtím jsem šel s mou maminkou pro řeky, jak je cyklostezka. A jak jsme šli, tak já jsem šel okolo těch stromů a tam jako jsem koukal, že z jakého určitého okruhu jsem si představil, že na své vodu, já jsem tak jako viděl. A ty stromy tu váhu jako nasávaj. No já jsem koukal pak na to, jak jsem seděl s tím kamarádem, že my jsme tam se seděli i chvilku v dešti v tom jarním, nebo letním. A tam jako ty stromy, jak byly ty vody, tak já jsem koukal, jak jako těma kořenama nasávaj tu váhu. A pak jsem koukal, že ta váha okolo mě nějak zmizá a ty stromy jako nějak blikly nebo takhle. A oni tu váhu úplně nasávaj pryč, že bylo okolo mě sucho. A já jsem říkal jako za grace, tak to bylo dobrý dělat třeba ty s tom nějaký tlačítko pro svou váhu, ne? A tak jsem koukal na to, že ty s tom jako tu váhu nasávali, vysávali. A že ještě nějaký sluníčko, tak nějaké věci ty svojí. Ale jo, to bylo dobrý, akorát že mám, nebo to, že třeba, jsem to, tak jsem tomu kamarádu říkal, že dokonce jako nějaký ty knoflíky jsou jako, že se říká tak nějakým jeřabím, nebo nějakým jako těm plodům, jako nějakým jabku, nebo ne jabku, nějakým těm, že knoflíky jsou jako něco jako střešně, no, možná asi, já teď nevím přesně, ale slyšel jsem to někdy, že někdo něco může říkat knoflíky, nějakým plodňám, ale co se na to rostou v České republice. A ty strohy prostě, já jsem měl připadal, že se to milovala, že tu váhu jako nasávali a pouštěj. A já jsem to vzal něco dál, ale bylo to dobrý. No lidi, já se sám teď kontej, lidi a režim tady budu muset rozloučit. Takže dávajte lidi komentáře, lajky a odběry. Když tak lidi klidí, a já režim se sám rozloučím. Po teď kontej, proto to video je to vše. Takže lidi, já rád, že se s vámi odložím, tak se vidíte. Odložím se s vámi lidi, já rád, že tak se vidíte. Čím za důž. A teď komentář, jak to bylo, mějte se vidět, čím za důž. Subscribe. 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 Subscribe.